Padbun. Ahojte lidi, já jsem Evuška Kadlecovalo. A dneska si uděláme teda jak změnit na YouTube jméno. Jdeme na to. Varování, je to pro tablet a pro mobil, jo? Takže kdo má mobil a má tam YouTube, tak hned na to klikne. Tak. Vidíte takového člověka hned na konci? Klikněte na to. A objevilo se vám tohleto. A vidíte obrázek, klikněte na obrázek, jo? A vám se objevilo tohleto, jo? Potom dáte, víte, tady to takové kolečko, no? Takové hop, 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 jo? Nastavení, jo? Takhle kliknete, jo? A tam je nastavení kanálu, jo? Jo, a tady si dáte jméno, pojmenujete se, já jsem budu jmenovat třeba, nevím. Ale pak ta chvilka skončila. Takže kdo už má jméno, tak dá OK. A vám se tady objevilo. Tady máte popis, tak já jsem napíšu třeba. Třeba jsem. V ukryté věži Gothel dítko vychovala jako své vlastní. Já třeba tohle. A tohle to zapnete celé. Jo, a kdo neví, jak udělat profil, tak klikněte zase na ten obrázek a zase dáte nastavení. Tak kliknete na to a dáte vybrat fotek. Pardon? Takže vyberete si profil, já si vyberu. Každý rok na princezníny narozeniny nechali král s královnou vypustit o voze tisíce lampionů. V naději, že ne, já si vezmu ten starý profil. Takže kdo má tady z nějakých Photoshopů, tak klikne na to. Jo. A kdo to chce tak já to chci mít takhle. No to má, tak kliknete na Save. A? No, koukám, že tady se Pascal asi neschoval. Vidíte? Už to máte, ten profil. Snad se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like a čau!